Tak se, panové, usaďte hezky, tak udějte si pohodlí a maminka bude natáčet video, jo? <laughs> Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a jelikož jsem dnes vydala své z té video, je to takové jako zase jubilejní, prostě by mě nenapadlo, že budu někdy mít 100 videí natočených na kanále, tak jsem to tak chtěla nějakým způsobem oslavit, řekněme. A sice mi to nevyšlo, aby toto bylo to z té video, ale říkala jsem si, nebudu to řešit. A mám od vás spoustu otázek, které se mi tady nazbíraly. Jo, já si to tady škrtám, co už jsem zodpověděla, mám to tady sepsáno. A už je to docela dlouho, co jste mi ty otázky psali, takže jsem už i chtěla na ně odpovědět. A je to tak při této příležitosti oslavně, že jsem teda už tolik videí natočila, tak je to pro mě jako úplně neuvěřitelné a jsem za to ráda, takže je to fajn. A já se teda už to nebudu více obkecávat a vrhnu se teda na vaše otázky, budu se snažit. Aby to video nemělo 100 let, a budu se snažit odpovědět na všechny ty otázky, které mi tady přišly. Takže, co tady máme? Uh, otázka: jestli si někdy plánují pořídit uh, velkého psa? <laughs> no, uh, já jsem kdysi, uh, kdysi jsem jakoby měla, měli jsme velkého psa, úplně prvního Pejska, byl to belgický Ovčák. A já jsem teda potom jakoby samozřejmě vždycky chtěla jako znova velkého psa, ano, byla jsem taky v tom týmu jedině velký pes, protože malí psy nejsou psy, ne, tak to jsem si nikdy nemyslela, to zase ne, ale vždycky jsem taky chtěla prostě velkého psa a chtěla jsem, chtěla jsem, většinou jsem jako tíhla k těm vlčákům, protože komisař Rex, co si budem říkat, vždycky jsem si přála mít Rexe, tíhla jsem k těm vlčákům ale potom nějak nevím, potom jsem, taky jsem, taky jsem vždycky zbožňovala zlaté retrievery a to bylo i můj plán, když jsem teda si chtěla pořízovat psa, tak jsem chtěla zlatého retrievera. Už z toho důvodu, za prvé byla to moje varianta číslo dvě, zlatý retriever, za druhé kvůli jeho povaze, klidnější a tak dále, takže chtěla jsem toho retrievera ale nakonec, jelikož tehdy jsem bydlela na bytě, byli jsme v třetím patře bez výtahu, nějak jsem jako nechtěla, aby několikrát denně ten pejsek musel chodit po těch schodech, nevím, prostě mě to jakoby vadilo, že by musel chodit po těch schodech nahoru a dolů. Říkala jsem si, pořídím si malinkého psa a budu ho do těch schodů nosit. No teď tady ti malinci psi budou capkat a budou mě tady obtěžovat, jo, takže prostě... No takže tehdy jako jsem hledala nějakou malou rasu, která by mi vyhovovala, protože si myslím, že je hodně důležité vědět, ne jako abych to neřekla blbě, na co toho psa chcete mít, ale vědět, jak moc se mu chcete věnovat, v jakých žijete podmínkách a tak dále, jo, nepořídíte si třeba Jacka Rasla, který je extrémně živý, energický pes, který potřebuje strašně vybít energii, jo, a tak dále, a tak dále. Takže jsem tehdy došla k Čivavě, mně se tehdy teda kdysi úplně čívavy jakoby nelíbily, ale uh, potom jsem zjistila, že jsou dlouho srsté čívavy a ty už se mi líbily, no a prostě tak to bylo, no, tak jsem se zamilovala. Uh, pořídila jsem si pejska, ale o tom bych zase třeba o těch pejscích bych chtěla jakoby natáčet různě samostatné videa, jak se stalo, že jich máme tolik, nebo měli jsme, jak k tomu vůbec došlo a tak dále, jako tomuhle tématu ohledně těch pejsků bych se chtěla více věnovat. No ale abych teda Odpověděla na tu otázku, jestli si někdy pořídím velkého psa. Momentálně mám tři psy, takže určitě, i když občas samozřejmě mě to zla by lákalo, tak jsem prostě rozhodnutá a snažím se na tom trvat, že si nechci. Určitě v blízké budoucnosti pořízovat dalšího psa. Samozřejmě nikdy neříkej nikdy, ale nechci. A do budoucna nějakého asi, asi jo. Jo, jako asi do budoucna, až velkého budoucna, bych chtěla mít jenom jednoho nebo dva psy, kdy, kdy bych možná chtěla větší plemeno, ale musela bych vědět, že prostě jsem schopná se o něho fyzicky i finančně postarat, asi tak bych to řekla, jo. Takže tak, ale nad tím vůbec nechci jako přemýšlet, jo, ta, nebo takhle jako... Já si myslím hlavně, že určitě bych chtěla psa z útulku... A myslím si, že to by prostě byla láska na první pohled a člověk by na tím zas až tolik jako by v tu chvíli nepřemýšlel, nevím. Takže těžko říct, těžko odpovědět na tady tu otázku, uh, jestli bych si pořídila velkého psa. Já si myslím, že taky jsem hodně chtěla dánskou dobu, nějakou dobu, nevím, co mě to hrabalo, <laughs> ale... Pejsek je velká zodpovědnost a je to něco, nad čím by člověk měl přemýšlet, než si pejska pořídí, a protože pejska potom někde odložit a, a nebo ho opustit, nebo prostě tohle a jako staré ponožky si myslím, že není správné a v mých očích je to neodpustitelné, takže je důležité nad tím jakoby přemýšlet hodně, hodně, hodně do hloubky a uvědomit si, jestli teda ano, nebo ne. A hlavně přemýšlet nad tím, jakou rasu, protože to je taky hodně důležité aby se potom člověk jako nedivil, že toho pejska nezvládá, protože ten pejsek potřebuje určitý, každý pes prostě potřebuje jiný jiný styl a já jsem si teda pořízovala tu čivavu už z toho důvodu, že čivava hodně spí, prospí, já nevím, třeba jako přes den, furt spí, furt spí, jo, takže já jsem věděla, že budu chodit do práce, že budeme na bytě, jo, a prostě nepotřebuje až tolik pohybu a tak dále, prostě je taková jako nenáročnější. Takže jsem si to tehdy zjišťovala a proto jsem si pořizovala Čivavu. No a už já starý kecám, nevím jak dlouho, ani tu nevidím časovač. Aha, 6 minut, no tak to je super teda. Takže rychle jdu dál. Uh, takže na tu otázku nevím. Já fakt nevím, jo. Nevidím, nevidím do budoucnosti, takže netuším, co si kdy pořídím, nepořídím. Uh, teď mám psu hodně, takže nemám, nemám vůbec myšlenky. Občas jo, ale spíš ne. Takže jestli se chci vrátit k malování. Huh. Někteří možná ví, že já jsem jakoby jednu dobu hodně malovala, já ráda maluju, ale prostě teď je takové období, kdy občas na to myslím, ale nějak jako nemám teď vůbec ani nějak chuť, ani moc to, ani, ani čas a tak, a jestli se k tomu vrátit jako vyloženě, já nevím, no, nemám, nemám úplně jakoby tu potřebu malovat, nemám jako, občas na to myslím, a pořád si dívám na různé jakoby, a ukládám si, prostě co bych si chtěla namalovat a tak. Ale nějak jako, nevím, no, nemám na to teď jako. Mám prostě jiné teď zájmy, že jo, třeba tady natáčet videa. <laughs> Takže co, co dále? Co má kniha? Ano, mám rozepsanou knihu, tak na tu myslím teda docela často, myslím prostě na ty postavy, zajímá mě samotnou, jak to dopadne, i <laughs> když samozřejmě nějakou představu mám. Ale bohužel já jsem člověk, který potřebuje něco dělat a okamžitě to dodělat, protože já mám problém se k něčemu vracet a napsat knihu, bohužel jako není něco, co, co svouknete za jeden den, možná někdo by to zvládl, ale já ne, jako nemám prostě ten prostor, abych fakt si k tomu sedla třeba, to by bylo u mě nejideálnější, jo, mít prostě týden dovolenou a jenom psát, ale... Já prostě všechno dělám s tím, i to malování i prostě všechno. Já, já na všechno musím mít zrovna tu chuť a tu náladu a nemůžu se do toho úplně nutit a takže nevím, no, co moje kniha. Doufám, že to přijde. Doufám, že to přijde a budu v ní pokračovat. Další otázka: proč Vivian Sinis, co to znamená? No, proč Vivian Sinis ta Vivien, ta vznikla asi už hodně dávno. Já nevím, prostě se mi to jméno... Já už jako si to ani nepamatuju, jak jsem si to jako vymyslela, ale asi jsem si to jako by vymyslela jako jméno na Facebook. Ne, já jsem si to vy... ne, ne, já jsem si to vymyslela jako takový pseudonym. Já jsem to asi chtěla jako by pseudonym a Měla jsem i takovou myšlenku, že, že, že napíšu ty knihy, že jich bude víc, že budu spisovatelka a že prostě to budu prodávat i v zahraničí a že prostě potřebuji nějaké takové jméno, jo. <laughs> Já už ani nevím, jako upřímně sama si ani nepamatuju, jak to vzniklo, ale důvod, proč jako tohle jméno, tak ten vím, a já jsem jako takhle, když si mě se moje jméno, já jsem svoje jméno úplně jako nesnášela, neměla jsem ho ráda, strašně jsem s tím bojovala, asi jako většina lidí prostě si nemůže přijít na jméno, tak jako už jsem se s ním smířila, už je to dobrý, ale nějakým způsobem mh, přijde mi takové tvrdé to moje jméno a ta Vivienne se mi jakoby hodně líbí, nevím, no nějak jsem, nějak jsem prostě toužila asi být někdo jiný, nebo <laughs> nevím, líbí se mi to jméno a... Uh, někteří lidi mi tak i říkají i v práci vlastně, protože máme messenger nebo spousta jakoby pracovních věcí, když byla a uh, my komunikujeme přes Messenger, a já mám na Facebooku takové jméno, tak mi lidi říkají Vivien a mně se to strašně líbí. Já to miluju, já to miluju, když mi někdo říká Vivien. Miluju, že mi lidi říkají Vivi, mě to vždycky, já na to slyším, mě, mě prostě... Když mi někdo řekne Vivien, tak já jsem úplně, mě to vždycky tak zahřeje u srdce. Nevím, no, líbí se mi to, slyším na to a vždycky mě to prostě potěší, jako, že to tak lidi berou, no, že, že, že prostě to jsem já, no. Takže mně se to jméno, mně to přijde jako nejkrasnější jméno na světě úplně vyvíjet. Mně, se to jako fakt se mi to, jako extrémně se mi to líbí, to jméno. Takže jsem si ho vybrala, protože se mi prostě líbí a asi jsem, nevím, chtěla jsem se prostě, pře, chtěla jsem se přejmenovat. <laughs> Takže jsem si to tak nějak jako dala. No a samozřejmě jsem potřeba i nějaké příjmení, No, a Sinise, to je uh, Gary Sinis, je můj úplně nejvíc nejoblíbenější člověk na planetě. Prostě herec, můj nejmilejší herec se jmenuje Gary Sinis, takže jsem mu ukradla příjmení a tím jsem se propašovala do jeho rodiny. <laughs> no, prostě je to podle mého nejmilejšího, nejmilejšího herce, kterého prostě úplně zbožňuju. Takže proto sinis. Nemá to nějaký jako zvláštní význam, prostě jsem chtěla si vytvořit nějaký pseudonym. Vždycky jsem tomu říkala, že to je moje umělecké jméno, takže já už ho beru jako svoje. No. Co to máme dále? Proč jsem se dala na keto dietu, se mě někdo ptal. O, tak to spíše o, se podívejte na moje video, kde to vysvětluju, proč jsem se rozhodla pro keto dietu, ale je pravda, že to bylo v tu chvíli, to byl v podstatě úplně spontánní nápad, nad kterým jsem nepřemýšlela. Prostě šla jsem se dívat na nějaké věci, něco si nakoupit, chtěla jsem si nakoupit. Cítila jsem, že jsem na tom fyzicky a tím i psychicky hodně špatně, co se týče stravování. Takže jsem si šla nakoupit nějaké zdravé věci, nějaké zdravé doplňky, na právě tehdy na tepilulce.cz. No a náhodou jsem tam prostě objevila tu ketodietu a v tu chvíli jsem si řekla, jo, jdu do toho. <laughs> Ale těch důvodů je strašná spousta a vysvětluji to v tom videu, uh, proč jsem se rozhodla pro ketodietu. Uh, měla jsem kluka, si kluci se mi líbí. Jestli jsem měla kluka, asi úplně oficiálně jsem nikdy kluka neměla. Kdysi, kdysi dávno jsem si asi, asi myslela, že kluka mám, ale byla jsem rychle vyvedena z omulu, z omilu, neměla jsem ho, měla ho jiná. <laughs> Takže jako asi úplně nějak jako oficiálně jsem neměla nikdy kluka. A trošku se obávám, že asi nikdy ani mít nebudu, protože už jsem velice uh, zakrněla ve své samotářské samotě a taky jsem úplně, uh, občas se někdo objevil, ale neprošel mými, mými mý, uh, filtry, nebo jak jsem to říkal. <laughs> jako mám hodně vysoké nároky, nebo jako já si myslím, že nemám až tak vysoké nároky, ale jsou prostě věci, které já bych u protějšku nedokážu absolutně respektovat. Absolutně ne a prostě přesto vlak nejede a pokud jakoby okamžitě už na prvním, nebo to ani není první schůzka, ale první, jako okamžitě se začne projevovat určitým způsobem, tak já okamžitě stopka a už mě to nezajímá, jako je třeba alkohol, vulgarizmy. Vulgarizmy, já jsem taky sprosta a vulgární, jo, to ne, že ne, ale prostě takové oplzlosti a nechutnosti a uh, intimní jakoby věci, tak na to já absolutně nejsem zvědavá, mě to nezajímá a jako čau. Jako, já jsem velice staromódní a pokud by o mě měl někdo usilovat, tak by se měl velice, tak by měl uh, být prostě tam nějaký pandár <laughs> který prostě mě bude brát na čaj a bude prostě se mnou zdvořilý, bude gentleman, bude mi držet dveře a bude takový prostě ne, jakože to, ale já jsem prostě staromodní a mně se líbí, jak to bylo kdysi, taková ta úcta a prostě hezké jakoby způsoby, jo, a to prostě jsem dneska ještě nepotkala, bohužel. Já věřím, že takový jsou, ale vždycky tam je něco prostě, co nevím, no. Já neříkám, že já jsem dokonala všechno, ale tak já nebudu úplně jako ze zoufalství skakat do prvního rybníka, jenom protože si chci zaplavat. Ne, já to nepotřebuju vlastně, no. To jsem řekla úplně ale to je jedno. <laughs> já to prostě nepotřebuju, já nevím, no. Já jsem asi divná, já to k životu nějak jako, nevím, no. Neříkám, že ne někdy, jo, dívám se rada, jaký se mi tady líbí, jako kluci, já, jako, já mám, já mám spoustu platonických hlásek, jak těch reálných jsem vždycky měla spoustu platonických, tak především, především těch filmových, seriálových, umělecké branže a jako nejsem schopna určit, jako že bych měla nějaký typ, prostě ten člověk musí mít něco, Něco, prostě nějaké charisma, jako samozřejmě, že je vzhled, člověk se taky koukne na vzhled, ale Častokrát jsem u toho narazila, že spousta uh, i těch herců, nebo v něčem si myslím si řekla, že on je tak škaredý, když jsem si vyloženě řekla, jo? že prostě, nebo se mi někdo nelíbil vyloženě, ale po chvíli jsem z něho už byla úplně hotová, protože mě dostal něčím, jo? že si myslím, že to fakt není o vzhledu, že ten člověk musí mít v sobě něco, co vás prostě úplně okouzlí a vypadnete na zadek, a v tu chvíli jako je vám úplně všechno jedno. Jako, jo. <laughs> Takže jako takové škatulkování, jako že prostě líbí se mi jenom, jo, jako znám, že každý říká, to není můj typ, můj typ je jenom, já nevím, vysoký snědý, nebo já nevím, dlouhovlasý, vousatý, takový makový. Jako asi se vám může líbit určitý typ, ale když já bych se tak jako dívala po všech těch, co se mě jakoby líbí, tak tam je úplně taková jako všeho chuť, jo, všeho chuť, že nemám, nemám jako určitý, určitý typ prostě, jakoby takhle, nevím, nemám, no, nemám. Nevím, no, asi neumím to ani jako, to bych se musela fakt nad tím jako zamýšlet, co, jako, co se mi líbí, líbí se mi, ale co vím, že se mi líbí, tak já mám ráda takové jakoby, uh, když je to chlap, jakože jako fakt chlap, který se umí postarat, který se umí postavit za sebe i za vás, ale mám ráda, když je trošku citlivý, trošku. Když umí dát najevo ty emoce, tak to se mi líbí. Jo? Jako to třeba mám jako kamarádky, co říkají, jak chlap brečí, tak to je špatně, tak to zase jako ne. Jako asi třeba říkám, že jsem staromodní, asi kdysi se to taky neslušelo, že chlap, aby brečel, jo, ale nevím. Ale já to mám ráda, já to mám ráda, jakmile chlap pustí slzu, tak já jsem úplně z toho hotová, prostě. Mně se prostě líbí, když umí ukázat ty emoce, já zase nemám ráda takové, když to drží v sobě. Ale jako těžko říct, jako no, toho je, toho je hodně, no. Mám ráda, když je prostě spravedlivý a jako asi jako u všech lidí mě jde hlavně o to, aby ten člověk uh, byl prostě příjmy, byl fair a všechno vám řekl na rovinu a jako uměl komunikovat, jo já bych nesnesla, aby byl furt jako zamlčený, abych bych musela přemýšlet, co se mu honí hlavou, jo, a takhle. Aby jsme prostě, ta komunikace, to je základ úplně v jakémkoliv vztahu, takže to asi jako nevím. Nemám jako vyloženě typ, jako mně se líbí fakt všecko. Plešaté, úplně dlouhatánské vlasy až po zem, pomalu. prostě jako, jako mně se líbí, jo, všechno. Třeba jako momentální můj favorit je Elvis, jo? Jako, ale miluju i Michael Jackson, prostě úplně odlišní lidi. Mně se líbí prostě úplná šílená škála, jako barvy vlasů, postav, no všeho, všeho. I když je pravda, co teda musím říct, tak nelíbí se mi, když je ten chlap úplně jak hora, úplně extrémně svalnatý, takové to už úplně, je, co dělají nějakou tu kulturistiku nebo něco takového, když je to extrémní, tak to se, to už jako, to se mi už jako úplně nelíbí. A i když jsou takový nějací úplně velikánští obroští a tohle, tak to už úplně, já nevím, já, si vždycky říkám, že bych se bála toho chlapa asi, že <laughs> nebo já nevím. Jako, líbí se mi, že je to sportovní typ, ale může být nebo prostě takový nějaký, no nevím, no, prostě nevím, to je jedno, prostě. Ten vzhled je až to poslední, prostě, no, až to poslední. Takže tak, jako koukne se na to člověk a je rád, když je, na co se koukat, že jo, ale, ale důležitější mnohem je to, co je uvnitř, tak bych to řekla, no. Co tady máme dále? Kdo mě na... Jo, tam přišel takový dotaz. Kdo mě naučil vařit a podle čeho vařím? <laughs> jo, jsem se tady k té otázce musela úplně strašně smát, jo protože já, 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 jsem, já jsem úplně ta nejhorší kuchařka na planetě, jo? jako, no dobře, asi ne, asi jako, asi jsou na to možná hůř někdo, ale já absolutně neumím vařit, jako mám problém, musím jít na všechno, na, i když jako jak kdy, no prostě, jako stává se, že jako už je to asi lepší, než to bývalo. Vím, že to bývalo tak, že kolikrát mi ani nechutnalo vlastní jídlo a neuměla jsem absolutně maso udělat. V podstatě jsem se to všechno učila sama, samozřejmě babičky vám vždycky jakoby ukazovaly a říkali, co jak máte dělat, ale to bylo takov, v takovém tom věku nějakém dospívajícím a tak dále, kdy prostě mě to upřímně absolutně nezajímalo, mě to nikdy nezajímalo, mě to nikdy nebavilo, mě prostě, já jsem na to nikdy nebyla, takže mě to moc jako šlo jedním uchem tam druhým, druhým ven a moc jsem to jako nevnímala. Takže jako upřímně, úplně si toho moc nepamatuju od těch babiček, jako co mi kdy jakoby, <laughs> jako říkali. Jsme, to moje segra, jo, tato nasává jak houba a ona si to prostě pamatuje a ona podle toho jede a já vařím, když už teda vařím, tak já většinou jako mám sice kuchařky, ale podle těch vařím hodně málo. Většinou si najdu na internetu, jo, třeba nevím, nakoupíte si hodně brokolice, tak já si dám Google brokolice, recepty a teď to projíždím a co mě zaujíme, tak do toho jdu. Teď samozřejmě většinou surový sudo, nemáte, tak buď děláte babicu, jo, že když nemáte citron, dejte tam limetu. <laughs> prostě, chápete. Takže jak jo, já jsem taková a občas teda už už trošku se i stává, že sama experimentuju, že jsem nikdy nebyla taková, jo, ale nejsem úplně jako zas až tak dobrá. Neumím moc ochucovat, jo, já, já jsem schopna sníst úplně všechno pláné, protože já moc nesolím, Neumím úplně, nebo mám pocit, že tomu něco chybí, ale já nejsem schopna přijít na to, co. Jo, já to nevím, jo. Takže jako to vaření opravdu, uh, jako chci se toho víc naučit, chci prostě vyzkoušet spousty věcí, ale to vaření moc. Já jsem kdysi teda radši pekla, no. Víc jako mě to táhlo k tomu pečení, prostě buchty, bábovky jo, tak jednu dobu jsem úplně pekla, jo, mafiny a zkoušela jsem mi koláče a mě se to nepovedlo a mě, mě to strašně demotivuje, když jako něco vidím a někomu se to povede a mně se to nepovede, jo, a já jsem z toho úplně nešťastná, no. Takže mě to tak jako pobavilo, protože já s tím vařením teda jako úplně nejsem až taková hvězda, ale jako snažím se a jak už já jí mám tu novou kuchyň a všechno, tak už mám takovou více chuť do toho a tu motivaci, protože předtím ta kuchyňka, to kdybyste viděli, Jo, že to, ale jak, jak Milá se vždycky udělala nová kuchyň, tak mě to tak víc prostě jako bavilo. A i třeba tu troubu jsem tady měla už takovou předtím takovou jako špatnou, že to jsem už ani přestala jsem i pec, protože tam všechno vám to spálilo, ale vevnitř to bylo syrové a tak. Teď chtěla bych víc, no, ale tak ty buchty a tak to se snažím ne, protože, že jo, jako nechceme jíst z buchty, ale chtěla bych zkusit nějaké zdravější alternativy, takže třeba budou nějaké recepty, jo. Jako, ale taky, Musí se mi chtít. Musím zase, jako u všeho, já, já na to musím mít náladu, já, já musím prostě chtít. Já ani sama sebe nemůžu do ničeho nutit, jo. To je těžko se mnou. <laughs> Takže, jako. Asi se mě snažili babičky naučit vařit, ale. Jako co vím od jedné babičky, k mínovou polívku, že umím, jo. A jako pár věcí, jo, se vám to prostě vynoří v té hlavě, jo. Nebo, že jak dělávala nudle, jo, do polívky a takové věci ale úplně jako moc, jako takhle ingredience, abych si pamatovala, tak to ne. To, to ne. Ingredience to ne. To já, já, si to prostě nezapamatuju. Já i svoje recepty, co to, tak já si to všecko píšu, já si to prostě nezapamatuju. Mě to v té hlavě nezůstane. Takže co tu máme dál? Oblíbený film, seriál, knížka. No, takže oblíbený film, to jste možná, možná, už mohli někteří si všimnout, jaký je můj oblíbený film. Oblíbený film, to vám jako řeknu stoprocentně můj nejmilejší, nejvíc jediný film, kde bych si mohla nechat a všechny ostatní by neexistovaly, tak je to Forest Camp. To je za mě film, který já se na něho dívám minimálně jednou ročně a taky to musí přijít taková chvíle, takový ten správný okamžik, kdy prostě si řeknu tak a teď si to pustím, Uh, občas i víckrát většinou, když uh, nevím no, to je prostě ten film úplně je všechno ten mě úplně stvořil prostě to je a tam hraje ten Gary Sinise, hraje poručíka Dana tam jsem se do něj zamilovala úplně a Tom Hanks prostě a skvělý, skvělý herci a ten film, to je, to je prostě za mě ten nejlepší film na světě a já ho miluju a miluju i to, protože já ten film fakt miluju úplně od raného dětství úplně od malička a spoustu věcí, spousta věcí jsem se v tom filmu nerozuměla a postupem času pořád na tím vždycky, vždycky, když se na něho dívám, tak vždycky tam něco objevím nového nebo úplně zase mi to nějak otevře tu mysl a přemýšlím zase úplně nad něčím jiným a tak a to je prostě úžasné, že ten film mi neustále něco dává a vždycky ho probrečím prostě a to je prostě život, no, to je život a je to, je to já miluji ten film, já nevím, já bych ho něm mohla natočit 10 videí a to je prostě nejvíc, no, takže, takže, to je můj úplně nejvíc nejoblíbenější film. Možná bych vám třeba jako i víc těch filmů nějakých jako řekla, třeba jako asi druhý nejmilejší film je můj je Snídaně na Plutu a tak jako víckrát jsem ho už viděla a uh, hraje tam zase můj další úplně oblíbenec Killian Murphy a to je taky film takový, že já nevím, to, je, to se ani nedá popsat, to je tak silná jakoby vazba k tomu, že jenom slyší třeba hudbu nebo něco a už jako je mi tak strašně dobře a, a je to, nevím, no, je to jako, těch filmů je velká spousta, které já úplně jako mám, mám moc ráda a k těm já se potom jako ráda vracím, jo, třeba jdu, hříšný tanec a takové, to jsou takové ty klasiky, co člověk se na to může dívat celý život a a je to moc hezké. Jako je spousta takových filmů, ke kterým se hodně ráda vracím pořád do kola. I českých filmů, no to, to my třeba čumíme na homolky pořád, jo. <laughs> to úplně bylo, jo. Nebo Anděl na horách. Teď jsem si pouštěla, ty jo, zase teď teďku jedu maraton Toma, s Tomášem Holým, Tak jsem se dívala za trnkovým keřem a na pytlácké stezce a pod jezevčí skálou a teď ještě mám v plánu, jak vytrhnout velrybě stoličku a jak dostat tatínka do polepšovny. Miluju ty filmy, miluju úplně. Je spousta, spousta filmů, jako to... To vám třeba někdy, třeba by vám udělala nějak, jako nevím ještě, jak to pojmou, no, s těma filmama a tak. Třeba i nějaké typy na filmy, nevím, no. No a seriál, tak to asi úplně neumím říct, seriál, který je můj nejoblíbenější. To, to jako neumím asi určit, no, ale když tak mi jakoby výjdou, no, najevo, na... Jevo, na, ble, na mysl, mi vyvstane uh, jako takové ty úplně teďko takové, když řekneme ty cizí, no, tak všechny jsou asi cizí, když koukám teda i na české, to je pravda, ale miluju strašně živý mrtvý, The Walking Dead, to úplně prostě miluju, to já se úplně přenesu do toho světa a jako to, to, hrozně miluju. Miluju American Horror Story, to je ona také strašidelné. to je taky, to jsou takové srdcovky, jo? to jsou takové úplně extrémní srdcovky, které extrémně já to prožívám, jako prožívám, jak kdybych tam byla s to jsou úplně takové, co se mnou jako hodně hýbe a, a cizinku. A to jsou takové tři asi Outlander anglicky, tak to jsou takové takové jako hodně moje oblíbené, ale potom jsou i takové, ty, kterým já se jakoby hrozně ráda vracím. A to jsou takové ty staré klasiky, prostě. Teď čumím třeba na Big Bena. Miluji Big Bena, chápete to? <laughs> A prostě klasika, Kobra 11, na tom jsem vyrůstala, Komisař Rex, na tom jsem vyrůstala, Medicopter 117. A co úplně zbožňuje Doktor Zhor, nové příběhy, ale nové příběhy toho starého doktora z jsme si kdysi dívali s babičkou, ale to pro mě potom, to mi přišlo takové depresivní, takové nevím. Ale ten doktor z hor, ty nové příběhy, je to miluju. To je úplně úžasné, nádherné. To prostředí tam, tam v těch horách, já tam chci, já tam chci žít. <laughs> to je úplně, jako to, to miluju, jako to miluju, no já... Jako v tom, to bych, to bych jako mohla milion. Já, já to nějak potřebuji zpracovat. Nevím, jestli by vás to zajímalo že bych vždycky dávala nějaké prostě typy třeba i na ty seriály, třeba Virgin River seriál a jako i těch filmů toho je tolik, já to miluju, já jsem fakt fanda, jo, a jako to bych asi nějakým způsobem jsem i vždycky chtěla to nějak recenzovat. A mi to každý říkal, že to dělám, že, jo? že prostě primí to jde, jo, nevím. No ne, že primí to jde, ale mám proto ty vlohy, že, že jsem toho hodně viděla. Ale já jsem takový, jakože já, já jsem nerada kritická, takže já, bych, já vám všechno budu chválit, jo, ale to ne, to je. <laughs> takže tak. Jo, a knížku, tak to asi neumím úplně říct, jako která je moje nejoblíbenější knížka, to asi nemám úplně určené. Třeba to Forest Gump jako knížky mám taky, Ony jsou teda dvě a jsem ráda, že druhý díl nikdy nenatočili, protože to bych asi u toho umřela, protože nebudu vám spoilerovat, stane se tam něco strašného, co. V životě jsem tak nebrečela u knížky, v životě, jak u tého druhého dílu toho Frista Gampa, to ne, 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 ne. To bych jako nezvládla, kdyby to natočili. Já se omlouvám, já to mám možná tmu trošku. Ale knížku, jako můžu vám určitě říct knížku, kterou jsem nejvíckrát přečetla. A to je Esmeralda. Ano, milovala jsem telenovelu Esmeralda. Takže ano, telenovela Esmeralda, to je nejvíc a mám i knížku. A to je kniha, kterou jsem nejvícekrát přečetla. A potom takové srdcovky asi v těch knihách stmívání, což je teda i, i moje filmy do dneška, do dneška. To je prostě zase věc, která miluju, miluju. Prostě miluju. Harry Potter. To jsem ale nečitla knížky, jo. To jsem teda ostuda, já je nemám, chtěla bych si je jednou pořídit a přečíst, ale film Harry Potter taky, taky. Piráti z Karibiku, ty série. To jsou takové, jakože jo, jednou za čas, že už jsem to taky viděla víckrát, miluju to, miluju to pan prstenů. Ale taky jsem nečetla. Ale knížky jsou ta cizinka. A to, jako je bravurní, to si říkám, že jako ta spisovatelka neskutečná. Neskutečná, jak to prostě historicky, jsou to fakt býchle obrovské. Ale jako historicky, jak to všechno dokázala napsat, tak ta má můj obdiv jako úplně obrovský. A to jsou jako nádherné knihy od té cizinky. To opravdu jsou fakt krásné knihy. Uh, Potom ještě Hunger Games, mám ráda i ty filmy, i ty knihy se mi, se mi jako dobře četly, úplně jsem to milovala. A nevím, co ještě tak jako knížky. Těch knížek je hodně, ale úplně asi, že bych si vybrala jednu jedinou, co by možná bylo to smívání, ty brďo, to miluju, já to miluju, když to čtu, to je úplně, já se do toho strašně ponořím a miluju to. Takže co dál? Uh... Jo, ještě třeba bych dala teďko tady tohle. Uh, jo, takhle, já to dám. Koho sleduju na YouTube? No, tak na to bych vám taky mohla natočit samostatné video. Já sleduju strašně moc lidí a úplně někdy náhodně se dívám úplně na nějaké lidi, co mi tam prostě vyskočí a podívám se jenom tak ze zajímavosti a sleduju hodně lidí a já to mám tak, že většinou třeba nějaké mám období, kdy úplně někoho hltám a pokud najednou ho úplně přestanu sledovat, jako mám tam třeba to sledování, ale přestanu se dívat na ty videa a potom zase se k tomu čeku vrátím po nějaké době, jo, a takhle. Ale jako kdybych měla tak úplně vypíchnout těch pár účtů, které bych třeba bez nich absolutně si neuměla představit u svůj život, jo, tak to rozhodně na prvním místě je Katka My Irish Life, tu sleduju už x let, kdy ještě prostě tam ten Adámek její byl fakt jako malinký, byli v Irsku, jo, a teďko mám takové i nutkání, že bych se zase začala dívat zpětně na ty videa, no ale nestihám všecko sledovat. Ale tu se fakt dívám, tu jsem fakt jako viděla všechny její videa, kromě teda receptů, jsem neviděla všechny, ale viděla jsem všechny její videa a úplně umiluju miluju, prostě jako Katka z Jirska moje, jo. Já, já, o ní vyprávím všude, a vždycky říkám moje Katka z Jirska. A všichni už ví, o kom mluvím prostě, jo. Takže to, to jako, jo, mám strašně ráda. Pak je další, Lara, Do, Do, no, já vám to tu napíšu, Ona se totiž když si jmenovala jinak, ona si to přejmenovala. A já jsem ji kdysi úplně jako, tež jako sledovala. A úplně jsem taky hltala. A ona potom jakoby na pár let přestala natáčet. Já jsem jako úplně z toho byla nešťastná, smutná, že ona tehdy skončila a ona se teďko jako fakt po letech vrátila a natáčí znova a já jsem úplně z toho hotová a ji si občas napíšem a ona je to je prostě taky úplně úžasný člověk a miluju to a mě strašně i na nich baví jako takové ty kontrasty, mě baví jako sledovat, jak je někdo někde v zahraničí a teď to tam jako by vidět to prostředí. A ta Lara zase žije ve Vídni, takže vám ukazuje tu Vídeň a ten život tam a úplně nádhera. Katka zase žije, byla v Irsku, potom byla v Ně v Německu, teď už jsou zase v Česku. No a potom mám další takovou Naomi Adachi, možná znáte, taky tady dám všechny ty odkazy. Když tak aj dolů pod video vám dám odkazy na jejich kanály. A tu já jsem poznala v Love Islandu, dívala jsem se na Love Island to potom vlastně bude další otázka, tak to tam tak hezky zapadne všechno. A dívala jsem se tehdy na ten Live Island a ona tam byla a přišla mi úplně extrémně sympatická. A nevím, jestli jsem ji pak začala sledovat na Instagramu a prostě jsem nějak zjistila, že ona natáčí na YouTube, no nějak to tak vyvstalo a ona je zase jakoby napůl Japonka, napůl Češka a ona tak jezdí, prostě lítá do toho Tokia, do toho Japonska a to Japonsko to je úplně, já jsem, si vlastně, já jsem se vlastně skrz ní úplně tak zamilovala do Japonska. Jako úplně šíleně, jo. Já úplně, jako mě to tak částečně, mě to tam jako by táhne do tady těch zemí, jako Větnam, Japonsko, jo. A jako to Japonsko, fakt fakt to Tokio, úplně raz, raz bych se tam, prostě bych se tam chtěla jenom podívat. Jako je to tam úplně úžasná, ona je úplně úžasná, ona je extrémně, jako by pozitivní, jo, a taková, jako fajn. A třeba ta Katka z Írska asi i ta Lara, jako mě strašně uklidňují, jo, a ta Naomi zase úplně vás tak nabíjí takovou úplně energii, jo, že, no, je to úplně, miluju, miluju, a potom jsem vlastně si nějak náhodně našla Nomi, Nomiho život, nebo, Nomi, no, no. zase vám to tady napíšu, Nomi, a tu taky sleduju, a ta právě jakoby je Japonka, taky žijící v tom Tokiu, a to mě tak uklíňuje a ona právě hodně vaří jo, a uklízí a ona tam jakoby nemluví, jo, je to prostě zahraniční kanál. Ale jsou tam ty titulky jo, a tohle. Teď se tu dívám, to tu mám, co to tu mám napsané. Tak to asi nepřečtu po sobě teda zase. No nevím, no. A to taky miluju, takže to se taky dívám. No a taky jako jednou za čas mám tu potřebu si to pustit a úplně jako zbožňu to, jak dlouho už 35 minut. Takže to, to mám jako ráda, ale jak říkám, ono se to střídá a já sleduju úplně šílenou škálu lidí, úplně jako občas se dívám jako i na reakční kanály, jo, občas se dívám na nějaké, já nevím, jako zahraniční, třeba vím jednu maminku jsem sledovala, jako co má deset dětí, jo, a oni, já nevím teď, odkud oni jsou, jestli z Finska nebo něco takového, tak jsem tak jednu dobu úplně každý jejich video, teď ještě se stěhovali někde, tak jsem zase je sledovala. A teď zase mám takovou tu pauzu, kdy je zrovna nesleduju. Potom, já nevím, teďko třeba sleduju Erika Meldíka, protože oni jsou v té Marbeji ve Španělsku a přemýšlejí jestli se tam přestěhou, tak teď daval každý den prostě vlog, tak, se, tak to hltám úplně, no dneska uvidím poslední zrovna tak doufám, že občas natočí i další, tak taky mě to jako hrozně baví. A milu takové to, když můžu poznávat někde jinou zemí, jinou kulturu. Takže pokud budete mít nějaké třeba typy, jo, na někoho, koho sledujete, nejradši prostě Čecha, co žije někde v zahraničí a ukazuje tam to prostředí a tak a je prostě fajn a to, tak mi určitě napište dolů, já budu strašně moc ráda. Pomalu, nespadneš. A nespadneš. Jsi protivný? Ne? Už máš lepší, on měl očička, má tady, kdyby se vám zdalo, že nějaký divný, tak... Ale tichučko. Tak on má za ně měl v očička, nebo má ještě, ale už, už to je dobrý skoro. Počkejte, miláčci, ještě běžte. Ještě. No takže teďko toho Erika Meldika, občas se povám i na Sugar Denchu, se dívám jako... Já vím, že si řeknete, jo, je sprostá, je taková, maková, ale já nevím, já jsem taky sprostá, jo, ono se vám to nezdá, ale... Foriste, přestaň. Fuj. A ticho tady bude, ticho tady bude. Při. No. Já jsem taková, no já jsem sledová, no to byste nechápali, co já jsem sleduju, Sleduju všecko. Jako to jsou úplně nejrůznější, jako no, no všecko možné prostě, jo, já nevím, jako uh, sleduju toho extrémně moc na tom YouTubeu, jako to jsem takový závislák. No a má, mám tady teda další další dotaz, jo jestli sleduju šopaholik Adel nebo kauzy kolem ní a co k tomu říkám. No, samozřejmě vím, kdo je uh, šupaholik Adel a ona teďko jako, to víte, že já jsem si dala určitě do nadpisu její jméno, aby si teďko řekla ona osoba, že se tady na ní teď budu přiživovat sledovanost. <laughs> jo, budu. Uh, co se o ní myslí? Jako já ji sleduju. Takhle. Já ji nesleduju. Jako takhle já ji nesleduju, protože Uh, občas jsem se možná podívala na nějaké video, jenom tak jako ze zvědavosti, protože já jsem ten člověk. Já jako často sleduju i bizár a takové věci, protože já jsem takový člověk, co úplně miluje, mě to šrotuje v hlavě, jo, a já prostě přemýšlím nad tím. Jako já se snažím jako toho člověka pochopit, jo, a prostě proniknout do něho a prostě taková ta psychologie je těžká, jo, a mě to baví nad tím přemýšlet. A prostě úplně jako se mi sledovala samozřejmě jako z toho důvodu, abych jako přišla na to, jestli jako to fakt hraje, nebo jestli je fakt nějak jako nemocná, nebo prostě nějaká jako pomalejší, jo, nebo prostě tohle, jo. A snažila jsem se jakoby na to nějak jako přijít, jo. A jako neuniklo mi, neunikly mi ani ty kauzy kolem ní samozřejmě, ale momentálně teďko, jak byly teďko, aktuálně ji nesledu absolutně, ale já jsem ji sledovala skrz Sibířana, občas si dívám na jeho videa, uh, protože jako, nevím, no dívala jsem se skrz něj a ještě pár asi lidí, tak jsem se občas jako dívala na nějaké, jo, jako přišlo mi to teda samozřejmě, že ze vším nesouhlasím, jo, takové zveřejňování různých soukromých jako věcí, zpráv, nahrávek a tak dále, jo. Ale jako přesto jdu, jo, samozřejmě pustím si to a poslechnu si to a sledovala jsem to a teď jak to bylo s tím Davidem, jo, no tak jako samozřejmě, jako že, to byl boom, takže to jsem taky jako čekala. Ale čekala jsem, až to vydá ten Sibířan, i to její vyjádření, protože to už jsem si řekla, že já ji neudělám ani jedno zhlednutí už na jejím kanále, rozhodně jsem ji v životě nikde neodebírala, ani nesledovala jako takhle, protože já ji nechci podporovat a co si o ní myslím, tak upřímně od té chvíle, už, už to měla nahnuté s tím pejskem, jo, už prostě já jsem na to haklívá, já jsem prostě jí věřila, že dobře, je nějaká, jaká je, ale prostě jsem si furt myslela, jo, jako, furt se mi nějakým způsobem možná omlouvala, možná lítovala, já nevím, ale už to bylo s tím pejskem, když on nějak měl blechy a ona, že on má prostě blechy a že ona ho každý den koupe, jo. A teď já jsem, ona vlastně se natáčela přitom, jak ona toho psa postavila do té sprchy a z vrchu ho sprchovala. Ona má tak jako čivavu, jo. A z vrchu ho sprchovala, takže mu to muselo jít určitě do očí, do ušiček, jo. Vystresovaný ten pejsek, jo. Nechala ho tam prostě samotného v té sprše a to. A ještě říkala, že ho tak každý den koupe, jo. A to jsem si už tehdy říkala, jako to si děláš srandu. No a jakmile to byla ta kauza s tím morčátkem, jakože, že prostě bylo to mrtvé to morčátko a teď se to prostě začalo nějak jako jít ven na povrch a uh, že vlastně jako by zabila to morče a teď jako vlastně uh, ona tvrdila, že nemůže za to, že to morčátko jí spadlo, jo, No a potom vlastně vyšlo na povrch, že, že ona ho nechala v bytě zmrznout, to bylo takové to skinny, takové to nahaté morčátko, jo, jako už se mi nelíbilo to morče, protože ono taky zase, jo, musíte si zjistit, já jsem taky měla morčata, jo, taky jsem to nevěděla, jo, ale já jsem byla děcko, jo. A prostě morčata jsou společenské, oni prý jsou strašně trápí se, když jsou sami. Jo? Když máte jenom jedno morčátko, tak to není v pořádku. Jo? A já už jako dneska, i když by se mi to i líbilo, tak já už jako prostě nevím, já už jako nesnesu, když to zvíře je zavřené v kleci, jo? nebo něco, mě to prostě nedělá dobře, takže já už bych to nechtěla. No ale prostě ona říká, že jí to teda, že jí to morčátko spadlo, no ale teď jako se rozešla s tím Davidem a ten vlastně řekl, že, že jako se potvrdilo, že ona ho tam nechala umrznout v tom bytě, potom vlastně toho jejího králíka, že vypustila do lesa v zimě, v mrazech. No a ona vlastně lhala. Ona lhala, protože ona vlastně celou dobu tvrdila, že nemůže za to, že to, že to morče jako spadlo a tohle. No a vlastně, když to ten David řekl, tak ona to nepopřela. Ona vlastně to všechno odkývala v podstatě. Svedla to na něho, ale prostě potvrdila, že se to stalo takže zmrzlo, jo, takže potvrdila, že lhala i to králíka potvrdila, prostě ona všecko potvrdila, jo. A takže jako co si o ní jako myslím, upřímně já si myslím, že jo, věřím, že má nějakou duševní chorobu, že je nějakým způsobem nemocná, věřím, že je nějakým způsobem jako, já to nerada takhle mluvím o někom, jo, ale prostě věřím, že asi já tomu říkám, že je pomalejší, jo, jako nechci říct, že je hloupá, nebo že je prostě menší. Jako já si nemyslím, že by byla úplně hloupá, ale prostě něco tam jako je, jo, jako prostě, chápete si, jo, ale nemyslím to jako vezlem to je v pořádku, jo, ale má to prostě nazbíráno, bohužel toho má vícero asi, ale především za mě, pro mě, ono nejde úplně o to, jestli, jo, jako samozřejmě jsou duševní nemoci a věřím na ně, ale může být duševně nemocný člověk dobrý člověk, hodný člověk a duševně nemocný, špatný, zlý člověk. A ona je za mě zlá. Jo? Ona kromě toho, že prostě má nějakou tu duševní nemoc, tak je prostě extrémně narcistická, manipulativní, prostě zlá osoba, prostě zla, zlý člověk a já nevím, prostě za mě tak je a mně se to s těma zvířatama, jak se to stalo a jak prostě ty lží a tady toto všecko, jo, jak to ten David a takhle, jo, a prostě jako spousta věcí, čím dál víc vyplouvá na povrch, i ty její nahrávky a prostě to, jak se chová. Já upřímně teď v tuto chvíli, já ji nemůžu vidět ani, jo. Já vidím její obličeje, samozřejmě všude, jo, protože je všude. Jo, je všude, protože ona je slavná tiktokerka, influencerka, youtuberka. Já ji nemůžu ani vidět. Má strašně zlé oči. Jako když si to všimnete na těch fotkách tak, nebo jak ona se čumí do toho mobilu, když streamuje. Má strašně zlé oči. Prostě, za mě to je prostě zlý člověk. Za mě to je strašně zlý člověk. A hnusí se mi. Hnusí se mi. Je, je mi prostě odporná. A nejradši bych prostě šla a toho jejího pejska bych zachránila a nechala bych si ho. Dala bych mu nejlepší život na světě, protože je mi ho líto. Bojím se o toho psa. Bojím se o toho psa a... Jenom mi to potvrzuje to, že jako je to úplně jedno. Tady asi jako nechci říct, že v této zemi, ale asi jako by prostě bohužel to je tak, že nechápu to, no, nic se neděje. Jako já sama jsem prostě byla svědkem nějakého, řekněme, týraní psa. A ne vlastně nejednoho. A uh, dokonce to bylo i hlášeno na sociálku taky několikrát. A, nebo ne na sociálku, to je asi ochrana zvířat, nebo zvířat z takového. A oni si nic neudělali. Jako už jenom to, že ta sociálka, nebo ti ochránci zvířat, nebo kdokoliv, že oni vám zavolají, jo, tak jako my za dva dny přijdeme, jo, na kontrolu, jestli netýráte zvíře, no tak asi ho nebude týrat, jako když vy tam přijdete na kontrolu, nebo nebude prostě, jo, něco. Ale jako jsou to věci, které prostě jako mi přijde, že to je takové volání do tmy a je to prostě špatně, dějou se hrozné věci a jako sama říkám, sama jsem byla svědkem a musela jsem tomu přihlížet a nemohla jsem vůbec nic udělat, protože jsem nebyla ani v té pozici a Stejně i když jako vím, že, že, prostě jiní lidi to řešili. Já jsem věděla, že to jiní lidi řeší, takže jsem byla klidná, myslela jsem si, že se to vyřeší, ale nevyřešilo se to prostě. Nevyřešilo se to. Byla jsem prostě svědka jako takovém jako špatným, hodně špatným zacházení dvou psů a, a, je to hodně těžké se na to dívat, protože jako bylo to, no nechci to úplně rozbírat, jako já bych to nerada o tom jako mluvila, ale, jako, co chcete dělat? Jako, ne, ne, neměla jsem ani tu možnost nějak, jako sama. jo, mě se vybije mobil, jo. Takže, nikdo s tím nic neudělá, prostě je to tak, jako, no. Co, co chcete, to, to mi jako nedělá dobře. No, to mi nedělá dobře, jako jde tady o zvířata. A já si myslím, že člověk, který takto je schopný ublížit zvířeti, i když vám tady bude tvrdit, že prostě zvířata jsou pro něho vším, tak prostě ten člověk už podle mých očí je nějaký, já nevím, psychopat. Prostě nemá, nemá ty emoce, nemá prostě tady to. Jo. Takže za mě je Šupaholik Adél prostě odporný člověk. Odporný člověk. Takže, co tu mám dál? Dívám se na reality show, rychle. Jestli se dívám na reality show Vyměna manželek prostřeno. tak reality show občas se dívám, zase musím mít období, kdy mám chuť na reality show. Uh, občas se dívám na vyměnu manželek, dívala jsem si myslím, že i na vyměnu manželek USA, taky to bylo záživné na prostřeno to jsem se kdysi hodně dívala, teď už se moc jako nedívám na prostřeno, ale kdysi jsem se hodně dívala jak to jakoby začínalo, jak to frčelo, tak to jsem se i potom online dívala na počítači, to si to pamatuju no a občas se dívám na to, na ten Love Island jsem se dívala myslím, že jenom na jednu řadu Díváme se na Survivora, to úplně máme rádi, to je taková vždycky s taťkou, takže on zase přijede, takže zase zkoukáme dva díly za ten týden. Uh, dívala jsem se i, myslím, že Láska na první pohled se to jmenovalo. Takže jo, jako občas se dívám na ty reality show, jako mě to baví, mě to baví, ale jako ne na všechno, jo, zase jsou asi nějaké, na které bych se rozhodně nedívala. Nějaké, vím, že jak tady frčelo nějaké ty s těma mladýma lidma divnýma. Ne, <laughs> počkejte nějaký ten like house a takové věci, nebo, nebo jo, a teď je to half něco, ne, nebo prostě a taky také kauzy kolem toho nějaké, to ne, to, jde, to tady toto to jde úplně mimo mě, tak to jako, to ne, to, to jsem vůbec jako ne, nesledovala, ani nemám zájem to sledovat, to jsou takové některé ty věci, Musí mi to něco dávat. To, na co se dívám, tak musí tam prostě něco být. A nebo mě baví taková ta psychologie, jak říkám prostě a zajímá mě to, jak to bude a, a tohle. ale víte co, ono to je všechno prostě nějak jako ovlivněné a nahrané, i to prostřeno a všechno, jak se podíváte do toho zakulisy, jo. Takže je to tak, všecko je to taková habaďura na ty lidi, jo, takže člověk to musí prostě brát všechno s rezervou, protože jinak to nejde, no. Takže to byly všechny vaše dotazy, takže já vám děkuju, že jste si to poslechli všechno až do konce. Uh, doufám, že jsem všem všechno nějak srozumitelně zodpověděla. Když vás bude zajímat třeba ještě něco, nebo budete chtít se něco zeptat nebo doptat, tak klidně píšte pod tady to video, nebo soukromně na Instagram, nebo, nebo kdekoliv, pokud jste třeba anonymně. Tak, uh, vybil se mi uh, telefon, takže jsem ho rychle trochu dobila. Uh, pejsti šli ven. Uh, takže jak říkám, uh, když tak se mi tady doptejte, můžu vám jenom říct, že mi vyskočilo na mysl seznamte se Joe Black film, miluju. Prostě je toho spousta, to bych jako, já bych si to musela napsat, protože mi to zrovna v tu chvíli úplně jako by nenapadne, jo. Ale je toho, je toho fakt spousta, ale určitě bych asi, asi nějakým způsobem bych chtěla se tomu věnovat, ale ještě úplně nevím, jak to pojmout, jako jo, jako jakým způsobem se těm filmům věnovat, nebo jestli třeba zjistit nějaké, jako třeba zajímavosti, jo, a třeba vám říct aspoň něco k tomu, aby vám to něco dalo, jako by jo. Takže jako ještě to úplně nemám, jako by, protože je to velká spousta a je to něco, co já miluju, patří to ke mně, jo, patří to ke mně, prostě filmy, seriály, dokumenty, miluju prostě dokumentární filmy, miluju. Miluju úplně něco o něčem i knížky, jo, já miluju, když někdo vypráví realitu, jo, co se třeba stalo, nebo vypráví svůj příběh, jo, to, to mám jako fakt hodně ráda taky, no, takže je, to, je toho velká spousta, takže říkám, jo, když vám z něco bude zajímat, nebo by vás třeba napadlo, jakou formou bych vám to mohla podat, nebo co by vás třeba zajímalo, tak budu moc ráda, když mi to třeba napíšete, jak říkám, zase dolů nebo do Instagramu nebo prostě kamkoliv, kamkoliv, chcete. Takže já vám teda moc děkuju za to, že jste, že jste si mě poslechli až sem a děkuji uh, děkuju za ten krásný rok a něco, no, za těch 100 videí. Mám z toho velkou radost, je to úplně neuvěřitelné a, a jedeme dál, ještě nás toho hodně čeká. Takže já vám moc děkuju za vaši podporu, za úplně úžasné nádherné komentáře i zprávy, které mi posíláte. Dělá mi to velkou radost a neskutečně mě to motivuje a nabíjí jako energii v tomhle pokračovat a dělat to, co dělám, a plánovat a vymýšlet nové věci. Takže ještě jednou děkuju, přeju vám krásný den, krásný víkend, opatrujte se a já se zase přihlásím u dalšího videa. Papa! Pa.